Pozdravujem všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Priatelia, to, čo bolo sezóna 2021, pokračuje a preteky, ktoré sa nestali, ale za to debriefing, ktorý sa stal, pozdravuje vás Števo Ajzele a Jozef Král. Ahoj. No, rozmýšľam, že kde začať. Na konci dňa takto. Mňa tie 4, respektive 5 hodín aj zo štúdiom, mňa to, asi som trošku masochista, ale mňa to fakt bavilo. A veľká vďaka Štofimu Rosinovi, takisto za jeho všetky poznatky. Ale to, že sa nepretekalo, tak to je svojím spôsobom... Dobre, začni ty. Ty ako divák, zároveň pretekár, aké sú tvoje dojmy z televíznej obrazovky? Tak já jsem se spíš nějakým způsobem jakoby vžíval do té pozice vlastně těch závodníků a všech těch lidí okolo, protože za prvý si člověk neuvědomí vlastně takový ten kontinuální tlak, který vlastně on se stupňuje, pořád se nezávodí a říkáte si sakra, tak kdy už se bude závodit a snažíte se pořád nějak mentálně v tom udržet a to je relativně těžký. Pak je druhotný pohled, který jsem na to měl, když jsem si říkal, tyjo, teď oni příští týden zase závodí a teď, když si představíte, aby vlastně celý ten ansábl, celý ten cirkus se někam dopravil, tak je to obrovský problém. A pokud se to posouvá, protože x takových závodů jsem taky zažil, tak najednou je problém prostě s přepravou, s hotelama, musíte všechno přebukovat, všechny letenky přebukovat. Teď si říkáte, jako co všechno vlastně máte zařídit. A teď vlastně se to ve vás pere, protože na jednu stranu si říkáte, soustředit se pouze prostě na tu jízdu, do toho tyhle ty další extra starosti. A najednou ještě přijde ta třetí otázka, budeme vůbec závodit, co se stane potom. Takže tyhle tři dojmy vlastně ve mně se nějak tak praly a takový nakonec to tak všechno tak jako vymizelo, vyprchalo a bylo po všem, což ve mně nechalo trošku takovou jako neuzavřenou kapitolu zatím. Ještě jsem se s tím nějak nestotožnil. Presne si to vystihol, že na konci dňa do keľu kvôli tým fanúšikom, ako tam mokli celý deň, ale aj pri televíznych obrazovkách z hodovoknosti vydržať 4 hodiny, nie len tak a stále čakáš na niečo, čo napokon nepríde, určite nie je príjemné. Preteky, ktoré nezhasli červené svetlá, nevideli sme šachovnicovú vlajku, ale videli sme pódiovú ceremóniu, videli sme rozdávanie bodov, aj keď je to opäť kontroverzné, takže rozoberieme si to, ale vieš, že všetci hovoria, že spa bude zábava a vieš, tvoje spa pôjdeš do kúpeľov a tak a nakoniec to bol úplne, že taký až marazmus. Pochválime Liberty Media, pretože v tejto sezóne ponúkli divákom šprint na 100 kilometrov. V Baku sme mali šprint na 2 kola, tu sme mali skoro šprint na 1 kolo. Musíme to takto odľahčiť. Kto bol podľa teba jazdec dňa? Lebo myslím si, že pre väčšinu fanúšikov, čo sme to sledovali, tak to bol Alain van der Merwe ako šofér medical caru, lebo ten išiel úplnú hranu. Ja som zrovna videl ten první záber a presne som tak ako na to koukal, už sme to komentovali s těma slovama. Jo, koukejte na to, on s tím fakt jede jak s tím GTčkem, jakože on ještě samozřejmě, jako, když závodil vlastně z Formuly 3, se spoustou aut závodil, krom teda samozřejmě ty jeho akce, kterou dělá v tom medical caru a jezdí vlastně, uzavírá to startovní pole Formule 1, tak přesně jen jsem viděl, jak projíždí prostě za Kelmo Straight tu šikanu a jede přesně tu stopu úplně na milimetr, přesně jako se to jede s GTčkem, tak jsem si říkal, tak jestli ho tam nechají kroužit 5-6 kol, tak po 6 kolech to ten medical car už nemůže dát, ale jel hranu, jel pak dobře, takže Alain van der Merwe bude určitě jako jezdcem dne a asi zahal i nejrychlejší kolo, si myslím. No, oficiálně, keď už si to opět naťukol, ho zajazdil Nikita Mazepin. Ale teraz rieši sa debata, že či sa ráta to druhé kolo. Mazepin je mimo desiatky, takže prvé desiatky, takže nedostáva extra bod ani pol bod. Ale to prvé kolo mal najrýchlejšie Max Verstappen, takže teoreticky on by mal dostať ten extra pol bod. Ak sa samozrejme kompetentní dohodnú, že naozaj boli odjazdené dve kola, čo je absolútny guláš a opäť asi dôkaz toho, že aj F1 je strašne prepravidlovaná. Hoci, neviem, či sa zhodneme, podľa mňa bolo neuveriteľne cítiť, ako oni hľadali tie šedé zóny, také tie skulinky v tých papieroch, športových reglementoch, ako to nejako pustiť, ale príroda bola dnes asi jednoznačne silnejšia. Ty si tam videl v tom štvorhodinovom okne nejaký priestor? Viem, že to je ťažké cez televíznu obrazovku, že by sa vôbec dalo.
tak jako upřímně tam jediná šance byla hned na začátku. Prostě pustit to, ale vlastně stejně by to bylo jako hlavou proti zdi, bylo by tam obrovský riziko těch kolik, 3 kola, 4 kola, že by tam ty auta vydržely a stejně by začalo pršet. To znamená, že stejně ten závod by byl zastavený, takže oni dělali, co mohli. Prostě někdo to hodnotí jako absolutní katastrofu. Nedá se to říct, že by to byla katastrofa. Jsou to bohužel jakoby podmínky, které někdy nastat můžou. Historicky už se to stalo. Já jsem zažil i takových závodů, které prostě byly pořád odkládaný, až je zrušili, tak to jsem za svoji kariéru zažil 2. Ale většinou se to dalo nějakým způsobem odjet, ale prostě když to počasí nedovolí, tak to prostě nejde. To je jakoby jediný řešení a bohužel v tuhle chvíli asi opravdu, i když to zkoušeli, tak nenašli tu cestu a ten déšť, jak tam pršelo, jediná možnost byla hned na začátku na, jak říkám, maximálně 5 kol a potom už podle mě nebyla ani jednou šance to restartovat, protože ty vody vždycky aspoň na nějaký té části té tratě bylo tolik, že by to fakt nešlo. Poďme sa pozrieť na Instagram a tradičná moja otázka, hoci veľká cena sa v podstate neuskutočnila, tak poprosil som v našich fanúšikov o trojslovné hodnotenia, tak dajme zo pár. Daniel Sekira, kčie. Vikina sa pýta, kto vyhral karty. V Alpin mastili karty. Kusovská, asi Kika, Netflix v Mercedese. Kliatba asi pokračuje. Vercina Koš píše úplne, že blamáš. Dodom 91, najlepší bol medical car. Mike Mišurec, toto, čo nebolo. Update, opäť veľmi, veľmi trefný. A čo tu ešte máme? Mokro ako prase. Áďa Šimek, takisto veľká pravda. Martin Kurina, jedna Mazepin Fast is Lab. Takže veľké halúze sa tam nakoniec diali. A ešte mini, či počkaj, kto to tu písal, že 4-hodinový Ice King? Nie, ja už som inak v pyžame, ja mám spodný diel v pyžamo a hovorím tichšie, lebo malý Miško vedľa spinka, takže musíte si pridať volium. Skúsme sa teraz odpichnúť nejako systematicky, že hovorí sa, že po bitke je každý generál. Čo sa podľa teba dalo spraviť lepšie, aby veľká cena Belgická prebehla reprezentatívnejšie a ako nakoniec prebehla. Dalo sa vôbec podľa teba? Já nevím, já v tom nevidím jakoby nějakou takovou velkou katastrofu, jako samozřejmě chápu pozici třeba Lewise Hamiltona, který nadává na to, že se odjeli ty 2 kola, bylo to vlastně zbytečný a money talks a tak, ale oni fakt jakoby dělali maximum, co mohli a tu reprezentativnost tam není jak najít. To by prostě muselo se odjet aspoň 5 kol se závodit nebo něco takového a to fakt myslím si, že Michael Masi víme, že on je odvážný, dokáže prostě pustit závody i do toho trochu nějakého rizika, většinou se to vyplácelo, ale tady prostě na to fakt nebyl ten prostor a viděli jsme i v konec konců Checa Pereze, který to rozbil při nájezdu jenom na start, to jsou prostě takový ty indicie, které si říkáte sakra, teď to pustí a může z toho být velký problém, to znamená, že fakt jakoby nevidím tam tu cestu, jak to zlepšit. Bylo to prostě byla to situace, která neměla jakoby jiný řešení, jak nějak se s tím vypořádat. Oni to zkusili. Myslím si, že vlastně ani ty 2 kola, které oni odjezdili, tak nebyly úplně marný. Sice, když se na to už podíváme, tak všichni věděli, že ty podmínky se nezlepšují, že to prostě je špatně. Ale je to ten poslední takový ten jako ta tečka za tím vším, že si řeknete, ano, vidíte to, prostě ty auta tam krouží, jednotliví piloti vůbec nic nevidí. Jediný, kdo vidí trošičku, tak je Max Verstappen, možná trochu George Russell, ostatní nevidí nic a všichni chytají aquaplaning. Takže v ten moment to už bylo takový to, podle mě ta poslední kapka, takový to definitivní rozhodnutí. Všichni se o tom přesvědčili, všichni jste to viděli, tada, game over. A je to kuriózne, že vlastně na jar vlastně byly povodně v Spa. A pamätáme si možno z internetu tie obrázky, tie ako riava, ako tá rieka išla cez La Source presne až dolu do Eau Rouge a napokon je to opäť príroda, ktorá spláchla veľkú cenu Belgická. Ja mám také možno trošku kacírske podozrenie, že možno na Tilke Drome nejakom s obrovskými výbehovými zónami by možno šanca bola väčšia, že by si to dovolili pustiť jednak prírodný okruh s výraznými prevýšeniami, to znamená, že tie potoky sú tam takisto významnejšie. No a špeciálne Spa. Včera Landova nehoda, v piatok dievčatá 6 kusov sa tam rozbilo a Antoine Hubert pred 2 rokmi.
sú to asi veci, ktoré majú, majú v hlave a ktoré asi ťažia aj šéfa pretekov. Myslíš si, že piloti mali nejaké slovo? Že tie ich vysielačky smerovali k tomu, že zružme to radšej? Cítil si to tak? Mně skoro přišlo, jak kdyby už při tom druhým safety caru už jsme radši ani ty vysílačky neměli, protože myslím si, že to právě bylo takový, ať jakoby ta veřejnost není tak ovlivněná, budeme čekat na to, co udělá ředitel svý závodu, ale jsem přesvědčený o tom, že většina těch pilotů rozhodně říkala, že to nejde, protože to není ani o tom, že byste si tam nějakým způsobem obhajovali tu svoji pozici, něco o tom, že třeba nevidíte. To je jakoby určitě jeden faktor, který vás jakoby omezuje, když startujete v druhý, třetí řadě a dál. Ale s tím se vypořádáte. To relativně na té vodě je docela OK. Největší problém je prostě ta stojící voda, která, když se jede naplno, vy nevidíte a do toho přijedete na tu stojatou vodu, tak je to problém. Prostě pak už nedokážete to auto řídit a ve své podstatě všichni to reportovali už v době, kdy jeli za tím safety carem relativně pomalu. Protože za tím safety carem, když jedete s formulí, tak tam dáte sotva trojku, možná čtyřku na rovince, ale ta je podtočená, takže fakt jakoby ty rychlosti nejsou ani poloviční. Ve chvíli, kdy se to opravdu rozjede, tak tam těm nehodám je blízko a samozřejmě nikdo nechce se dostat do pozice, že prostě nabourá jedno auto a díky tomu spreji, vy to nevidíte, přiletíte tam a bourají další, je to velká nehoda. To si myslím, že prostě ty většina těch jezdců má soudnost a vlastně jediný, kdo říkal, že je to v pohodě, je Max Verstappen, což logicky. On je jediný, který vidí, je v pohodě, je na prvním místě a vlastně chce, aby se odstartovalo, protože on odstartuje, pojede a jediný uvidí. Za ním už je 99% šance, že tomu startovnímu poli ujede a cokoliv se tam stane, už je mu jedno. Pre mě bylo šokujúce vidět vedúceho Verstappena a posledného Pereza, že mezi ním bylo 50 sekund rozdílu, že to bylo pol kola, že ty rozostupy, jaké si samozřejmě logicky bezpečnostných důvodů nechávali, tak to bolo naozaj šialené a pritom nakoniec zostalo 20 pilotov na trati. Čo je ten hlavný problém? Je to opäť ten nízky podvozok, sú to pneumatiky, ktoré nevedia zahriať do prevádzkovej teploty, ktoré vôbec vlastne nelepia? Oni za tým safety carom predpokladám, že tam nemali šancu vôbec niečo z tých pneumatik vyťažiť. Ta guma většinou není problém. To je prostě něco, s čím si poradíte. I když to klouže, tak dokážete prostě nějakým způsobem to auto tam udržet na té trati. V takovém tom power slideu prostě to tam tak jako kloužete okolo a je to jenom o tom umění, kdo s tím dokáže líp klouzat. To problém není. Větší problém je samozřejmě to, že ta pneumatika, sebelepší pneumatika, to je jedno, jestli je z závodní nebo do normálního provozu, nebo úplně absolutně speciálně vyvinutá na to, aby odváděla vodu, tak v určitý moment narazí na nějaký limit. A ten limit u takových pneumatik tam vždycky je, a speciálně u takhle širokých pneumatik, protože samozřejmě ve chvíli, kdy máte tak obrovský ty válce vzadu, tak je to problém a v podstatě vepředu ta guma je hodně široká a nedokáže v té obrovské rychlosti, protože se jede přes 300 km za hodinu, odvést tolik litrů vody, aby vlastně to auto po té stojaté vodě neklouzalo. Takže samozřejmě nějaká míra množství vody, kterou ta pneumatika dokáže odvést, to je jedna věc. A druhá věc, přesně jak už si to naťuknul, tak je ta podlaha. Ta je prostě rovná, absolutně rovná. Ve chvíli, kdy té vody je příliš, to znamená, že ta vejška té vody, nebo minimálně to, co se nakumuluje pod tím autem, je moc, tak samozřejmě potom vy jste jak na ledě, to vlastně se to celý nadlehčí a přestane fungovat difuzor, o to víc to auto se nadlehčí, protože se vlastně přeruší ten tok toho vzduchu a vy tam kloužete jak na ledě, ty pneumatiky se protáčí, najednou taky nestíhají odvádět tu vodu a nic s tím neuděláte. Hlavně tam je problém to, že to auto nejede rovně. Není to tak, že byste si řekli, přijedu aquaplaning, uberu, nic nedělám a jen tak si to jako projedu tou vodou a ono se to chytne. Tam je problém ve chvíli, kdy se to dostane opravdu na tu podlahu, to auto už v podstatě jede a ono se začne automaticky na jednu nebo na druhou stranu stáčet. Je to prostě fakt, který se okamžitě děje, neudržíte ho v rovině. A samozřejmě ve chvíli, kdy se začne stáčet, vy přijedete na tu pevnou zase zem, kde už ta voda třeba tolik není, to auto se chytne a okamžitě to s ním trhne do strany a je rána. Takže tam prostě už technologicky dneska ty auta, nebo spíš technicky dneska ty auta nezvládají takovýhle množství vody a nedá se s nima závodit. No, a poďme na kontroverzné témy. Rozdávanie polovičných bodov. Viacero pilotov, Sebastian Vettel povedal, že za čo mám dostať body, inak 5. miesto, pekné body, za čo, veď som dnes nič nejazdil. Lando Norris takisto
nemali sa dnes rozdávať body. Na druhej strane Verstappen znížil náskok Hamiltona o 5 bodov, no a hlavne videli sme rozradostneného Georgea Russella, ktorý získal prvé pódium v kariére, ale je sympatiak, prajeme mu to, ale dnes sa vlastne bodovala kvalifikácia polovičnými bodmi. Je to podľa teba v poriadku? Aký je tvoj pohľad? Ja si upřímně myslím, že to v pořádku je, protože vlastně nějaký to úsilí ty jezdci v průběhu toho závodního víkendu museli vyvinout a museli se dostat i do pozice, aby absolvovali kvalifikaci, aby v té kvalifikaci zajeli nějaký výsledek. A je to v pravidlech. A většinou se s tím i, musím říct, někdy počítá, když jsou prostě jakýkoliv takovýhle zvláštní, speciální podmínky, že si říkáte, že prostě dobře, tak musím v té kvalifikaci zajet dobře kvůli tomu, kdyby náhodou ten závod se nejel. Je to něco, co se xkrát vzpomíná takhle v těch třeba těch juniorských sériích nebo tohle, když se potom je tam to riziko, že by ten váš závod nemusel být, tak vám to přesně řeknou. Snaž se, musíš ty kvalifikaci zajet, kdyby náhodou se to bodovalo podle kvalifikace. Takže mě to jakoby je to samozřejmě kontroverzní, ale za sebe musím říct, že ty poloviční body jsou dobrý. Určitě bych asi nedával celý body by mě přišly trošku nefér, ale v tenhle moment asi poloviční bod bych dal z toho důvodu, že vlastně vyjíždělo se zatím safety carem, chvíli tam kroužili. Ten závod nebyl vlastně jakoby přeložený, to znamená, že tam není možnost nějaký náhrady. A vrátit se k té kvalifikaci, obodovat tu kvalifikaci, myslím si, že to ještě není tak velká, jakoby, tak jakoby extrémně kontroverzní věc, která, jak říkám, v těch juniorských sériích se to bere relativně jakoby automaticky. Dvakrát dvojité body pre tým Williams, pretože Latifi je v prvej desiatke. Jediný, ktorý vlastne na to doplatil, ak počítam správne, už je veľa hodín, je Sergio Perez, ktorý neprišiel vlastne na štartový rošt a tým pádom sa prepadol dozadu. My sme cez prenos riešili viacero vecí so Štofím a opäť vráťme sa mesiac dozadu, úvodnú kolíziu. A rozoberali sme to, že či tých 5 priečok straty pozícií pre Valtteriho Bottasa a Lansa Strolla je adekvátnych za spôsobenie kolízie v Maďarsku. A nahlas sme rozmýšľali, že dobrá, teraz sa im to prenesie na Holandsko. Tým pádom je jasné, že preteky boli odštartované a ukončené. A hľa, znamená to, že Valtteri Bottas bol potrestaný, nedosiahol na body. Sice polovičné v SPA. Je to úplne naozaj, že škriabete sa pravou rukou na ľavé ucho. Je to crazy. Ale myslím si, že crazy je celá táto sezóna. Za nami 12 veľkých cien. Ja som pred týmto prenosom rozmýšľal, že čo sa ešte nestalo a už radšej nebudem premýšľať, lebo vidím, že potom prídu nejaké paranormálne javy. Lewis Hamilton. Ano. Já ještě přeruším, abych tomu ještě spíš jakoby dodal, spíš když se podíváme přesně na ten druhý břeh té situace, že kdyby se ty body nerozdávaly a vlastně ten závod se absolutně zrušil, tak by absolutně padlo v ní več to skvělý druhý místo George Russella. A to by mě přišlo jako z jeho pozice, že bych cítil fakt jako křivdu, že by mě to přišlo jako, že sakra, tak když už jako zajedu takhle skvělou kvalifikaci, takhle skvělý výsledek, a oni mi zrušejí ten závod, tak proč nedají aspoň ty body za tu kvalifikaci. Takže proto říkám, myslím si, že to je takovej, dejme tomu, jakoby kompromis, který podle mě právě jakoby ocení přesně to, že někdo měl skvělou kvalifikaci, přesně a la George Russell, ale zase ne tolik zvýhodný ty, dejme tomu třeba Maxe Verstappena versus Lewis Hamilton, je to takový jakoby relativně OK řešení. Mr. Bedlak. Mr. Smola, George Russell, evidentne dnes teda mu bolo dopriate, aj keď je to pódium, po akom asi celkom netúžil za týchto okolností. Včera v sobotu fantastická kvalifikácia. Tak ako hovoríš, niekedy až má človek pocit, že ako keby to riaditeľstvo pretekov niečo vracalo z minulosti, že OK, Silverstone, možno ten Hamilton nedostal úplne trest, tak túto plus 5 bodov pre Verstappena. A musím povedať, že nie som s tým celkom komfortný, s takýmito rozhodnutiami. Je to rozhodne niečo, co je práve zase, presne, sa podívame zase na iný ten prípad, že v tom startovním boli by sme ich určite našli hodne. Je to proste ťažký boj, ale co mi príde teda mnohem zásadnější. A myslím si, že podle mě Red Bull relativně dost tlačil na to, aby oni ukončili ten závod. Tak se vůbec netýká toho, že by se rozdávali body nebo ne.
ale je to další závod, kdy oni si ušetří motor. To je strašně zásadní věc. Oni nenajeli žádnou mileage. A to je bomba. To je prostě pro ně skvělá zpráva. Oni tohle, to je pro ně teďka v tuhle chvíli nejzásadnější řešení. A jim to spadlo, teď jim to takhle vlastně dali na stříbrným podnose, to, že šetří mileage a ještě dostali jakoby nějaký body extra zdarma. Takže vlastně pro Red Bull absolutně geniální věc. Valtteri Bottas byl mimo body. Takže zase v poháru konstruktérů geniální věc. Myslím si, že Pérez je dneska bude bolet ještě víc, než to bolelo samotného Pérez, když naboural. To si určitě říkal, že určitě si nadával a bylo to takový asi nepříjemný pro ně, ale vlastně v koneční fázi připravil tým ještě o další body a sám sebe. Takže tahle kombinace spíš je taková hodně nemilá. No ale prostě jediný, kdo na tom profitoval v tuhle chvíli, nebo minimálně v tom souboji na čele, tak je rozhodně Max a Red Bull. Pozerám sa na pohár konštruktérov schválne a Red Bull sa priblížil na 7 bodov, čiže pár, však vlastne oni získali tých plus 5 bodov v rámci Maxa Verstappena, ale chcem sa dostať a vrátiť sa k Georgeovi Russellovi, lebo prežíval si tú kvalifikáciu v sobotu a bolo to niečo takéto, ja tomu hovorím, že kométa, takéto zasvietenia a vždy hovorím príklady. Lance Stroll minulý rok v Turecku. Fantastický výkon. Stroll 2017, premenlivé podmienky Monza, ale hlavne Sebastian Vettel, Monza 2008 na Toro Rosso. S outsiderským monopostom. Michael Schumacher pred 30 rokmi na Jordane, 7. miesto. Sú toto práve tie okamihy, kedy proste musíš povedať, že wow, tento chlapec je výnimočný? Takú Rasla, já si myslím, že to pouze potvrzuje to, co všichni nějakým způsobem už cítíme. Myslím si po Bahrajnu, kdy on zaskakoval za Lewise Hamiltona, teď zás to, jak dokáže kvalifikovat ten Williams v každém tom závodě, to prostě potvrzuje ty jeho kvality a je vidět, že ta jeho hvězda už vyšla a svítí. Jenom na to nemá prostě v tuhle chvíli ten materiál. A to znamená, že od příštího roku, jestli teda nakonec všechno bude tak, jak bude, ať dokud to samozřejmě není černý na bílém, dokud se nerozjede ten první závod, tak ještě na to si musíme počkat. Ale pokud to opravdu tak bude, tak já si myslím, že to není vůbec třeba dobrá zpráva pro Maxe Verstappena a pro ostatní piloty, protože, a to je vlastně jeden z těch důvodů, to mě vrací úplně na začátek, kdy já jsem říkal, že mám obavu z toho, že Max Verstappen nikdy nezíská titul, protože prostě Lando Norris, další, který jel skvělou tu kvalifikaci, myslím si, jak George Russell, tak Lando Norris ukazovali ty obrovské síly. Bohužel Lando teda, nebo naštěstí, bylo všechno v pořádku, ale byla velká rána. A Lando v sobotu atakoval pole position, to znamená, že Lando Norris mohol tie preteky vyhrať. Jemu keď to docvakne, tak on bude škrývať tými zubami podľa mňa poriadne, ale taký je pretekársky život. Práve, proto ja som ho vytáhl, že vlastne on tam mohol dneska být vlastne. Šiel do toho rizika, nakonec to z toho byla bůvračka, naštěstí mu nic není, ale to sú prostě kluci, ktorí vlastne v horších autech na vodě dokážou vlastně útočit na Maxe Verstappena. A to je podle mě něco, kde ve chvíli, kdy oni budou mít tu techniku, Lando Norris vzdá se očekávat opravdu, že McLaren půjde nahoru v nových pravidlech a George Russell by měl být v Mercedesu. No tak tohle, až dojde právě Maxovi, tak ten nebude taky moc dobře spát. No, já urobím také oblúbené gesto, které robím vždy těsně před každými pretěkmi, že prostě strašně se na to těším. No, poďme na ďalšiu kontroverziu. Lewis Hamilton vypustil Gina po pretekoch, povedal, že money talks, všetko to bolo o peniazoch, bola to fraška, tie dve kola, čo ste dali, len ste si ošetrili právne, aby ste nemuseli nikomu vyplatiť nič a fanúšikovia by mali byť odškodnení. Čo hovoríš na túto formu instagramového populizmu? To je, akože on má pravdu. Má pravdu. Je to má, proste... ale... No. Je to Formule 1, je to prostě peníze až na prvním místě, to tak je, to vždycky se to tak dělo a ta politika peníze prostě hýbou světem a speciálně světem Formule 1, kde prostě je to hlavně o těch penězích a tohle rozhodně to bylo právní řešení. Bylo to určitě na jednu stranu ta snaha, ať to teda jakoby budeme závodit, ale samozřejmě pokryt si tu situaci po té politické stránce, mít to všechno jakoby odfajfkovaný černý na bílým, zazávodilo se teda a nikdo nám nemůže nic říct. Určitě to tak je. No ale jenomže co s tím dál?
A samozřejmě z mýho pohledu a z pohledu asi myslím si všech fanoušků a možná závodníků, tak řekněte určitě, vraťte jim peníze, abych okamžitě ty peníze všem fanouškům vrátil a tak dále, jenomže problém je, že zase ty peníze vlastně jdou na pořádání toho závodu, nemá to nic moc společného s Formulí 1, ale je to vlastně z pozice SPA jako okruhu, jako promotéra, který vlastně pořádá ten závod, tak ty z toho vlastně musí zaplatit po celý organizování toho závodu, který vlastně fakticky je úplně jedno, jestli ty kola se odkrouže nebo ne, protože ty lidi, kteří platíte tu službu, kterou vy tam dodáváte, musíte zaplatit. A to, že se nejelo a to, že se to ještě takhle protahovalo, je vlastně ještě dražší, než kdyby se odjeli ty závody a hezky to skončilo, všechny závodní série odjezdili a prostě jeďte domů. Tak je to takový fakt jakoby nemilý řešení, který se nestává často. A asi bych tam dokázal si představit nějakou alespoň částečnou kompenzaci, aby to bylo nějaká jakoby win-win situace, aby se aspoň něco z těch peněz vrátilo. A Lewis Hamilton bol samozrejme ako 7-násobný šampión najvokálnejší, pridal sa takisto aj Daniel Ricciardo. No a šéf Liberty Media Stefano Domenicali to na prvé počutie odmietol, ale druhým dýchom dodal, že v podstate je to na promotérovi a očakáva aspoň nejaké čiastočné odškodnenie, aj keď je tu tá čarovná formulka, bo Formul 1, že vis major, vyššia moc, jednoducho zasiahla a to sú veci, ktoré ťažko ovplyvnite. A uvidíme najbližšie dni, čo sa z toho samozrejme celého vykluje. Podstatná je informácia a logicky sa na to pýtali fanúšikovia, prečo to nepreložili na zajtra. Helmut Marko takisto hovoril, že táto možnosť tu bola, ale Michael Messi, presne tak, ako si ty spomínal, to je obrovský ansábel ľudí, organizátorov. Už len tí tráťoví maršáli sú väčšinou dobrovoľníci, oni majú v pondelok robotu, majú prácu. Teraz kameramani, novinári, fotografi, a tak ďalej, hotely a hlavne fanúšikovia. Tí fanúšikovia, väčšina z nich mala naplánovaný výlet do nedele, takže ono v dnešnej dobe je možné všetko, ale asi ťažko, zvlášť keď som počul vyjadrenie z Alfa Romeo, že oni už počas pretekov bola časť týmu už na ceste do Holandska, do Zandvoortu. A na to netreba zabúdať. Takisto Pirelli už bolo na ceste. Nie je to síce ďaleko, ale predsa len. Takže to sú tie faktory, ktoré sa musia celkovo brať do úvahy. A skúsim to celé, Pepa, uzavrieť, pretože samozrejme v spomienkach sa mi hneď vybavila veľká cena USA, Indianapolis 2005 a radosný Tiago Monteiro z Jordanu, ako sa tešil ako najatý zo svojho premiérového pódia, aj keď na trati bolo len 6 monopostov, Ferrari, Jordan a Minardi. Tá známa kauza Michelin Gate. A to bola obrovská blamáž. To bol fakt, že mega, mega pruser. V celom tom hodnotení, ja viem, že budeme potrebovať ešte trošku odstupu od toho, ale prirovnal by si to k niečomu podobnému, že je jasné, že niekedy sú také dni a podujatia, že to nie je nikoho chyba, ale predsa len, že... Asi ne. Je tam problém to, že Amerika je jasná politická hra, která prostě byla dotažená do konce a neumožnili vlastně ostatním týmu závodit. Tohle je ta vyšší moc. To je vyšší moc, kterou prostě my nedokážeme ovlivnit. Nedovedu si představit, že by se jelo v pondělí. Nevím, jako spíš asi budeme se muset počkat na takový ten brainstorming těch vlastně komentářů, kdy všichni budou nadávat, chrlit tam tu spoustu věcí a třeba z toho vypadne nějaká konstruktivní myšlenka, že si říkáte, no jo, hele, šup, tohle to je to řešení, proč jsme to neudělali, ale v tuhle chvíli fakt nemám lepší řešení, nebo vůbec tu představu, jako jak to udělat tak elegantně, aby vlastně všechny strany byly spokojený. Ty si normálně, jakože koukám, ti padl stativ, alebo? To nevím. No, vítaj späť. Dnes je všetko úplne na hlavu postavené. A dobre, ale si späť, vítaj najpodivnejšie preteky ever, aké som kedy komentoval, aj sa bojím nazvať to pretekmi. Mimochodom, v programe na Šport 2 stále figuruje repríza, takže keď si ju v pondelok večer chcete pozrieť, tak smelo do toho. A počas víkendu zaznela aj taká téma, opäť po tých nehodách, Pepa, že je nutné prerobiť, možno zrušiť Eau Rouge, Radion, túto sekciu. A že sa tam chystajú veľké investície, že asfalt pôjde zase preč v tej výbehovej zóne a zase tam bude štrk, zase tam bude kačírek. Čo ty na to?
Jako za kačírek já určitě dám ruku do ohně, to je super řešení, myslím si dobrý. To, jestli je bezpečnější nebo ne, to už je samozřejmě druhá věc. A z toho důvodu si myslím, že téměř nahoře, na tom Radionu, tak mi přijde, že ani tak moc bezpečný nebude. Pokud se tam přiletí fakt rychle, to auto pak skáče po tom škerku a letí a nabourá potom do těch pneumatik úplně stejně jako do posavat. To znamená, že jediný řešení, který já bych tam viděl, je nějakým způsobem tam vytvořit skoro, bych řekl, až most, který by vlastně byl, by prodloužil to místo tam, kde vlastně dole protýká ta řeka, nebo potok, dejme tomu, který vlastně zabraňuje, ta skála tam je sráz dolů, která vlastně zabraňuje tomu prostoru, aby tam byly právě tyhle ty únikové zóny, tak to je jediná varianta udělat tam nějakou platformu, na který by se rozšířila právě ta úniková zóna. Jinak si myslím, že ani štěrk, ani jiná, tak pro Bůh ví, jak zázračná bariéra nemá řešení a rozhodně si myslím, že nejhorším řešením by bylo, kdyby jsme ve Spa nezávodili. To mi přijde. Samozřejmě asi k zamyšlení téma, ale za sebe jako za závodníka musím říct, že pro mě by to byla taková menší katastrofa, kdyby opravdu na základě toho rizika, který prostě tam je a který dennodenně ty závodníci podstupují, sám ho podstupují, tak nějakým způsobem musím říct, že za mě znova ho klidně budu podstupovat i s tím rizikem, o kterým vím, ale abych Vespa mohl závodit. To je takový můj, řekl bych, spíš subjektivní pohled, samozřejmě nemusí to být stejně u všech. Pekne, pekne povedané. Ja dúfam, že o takúto klasiku ako Spa naozaj neprídeme, lebo chápem tú lobby a my nechceme, aby piloti zomierali alebo boli ťažko zranení. Bože chráň, ale to riziko je predsa fascinujúce, preto máme motorsport tak veľmi radi. Poďme to pekne uzavrieť už o pár dní a je to určite dobrá správa, pretože ideme trojičku víkendov po sebe a bude to veľký návrat do Holandska na okruh Zandvoort s klopenými zákrutami. Tento víkend sme nezažili takéto porovnanie síl v majstrovskom boji Mercedes versus Red Bull. Typológia okruhu Zandvoort, čo by nám mohla ponúknuť? Podľa všetkého asi nie veľa predbiehania, ale komu by to mohlo sadnúť? O předjíždění bude těžký, no, tam je to vždycky těžký, ale myslím si, že ty zatáčky, které tam jsou, tak si téměř troufám, že by mohly trošku víc vyhovovat Mercedesu. Je to hodně takový dynamický, rychlý, ne úplně moc se tam brzdí, takže vlastně není to něco, jako kdyby jsme si představili Red Bull Ring, to vůbec ne, takže taková ta trať přesně na míru pasovaná a postavená pro Red Bull tým. Spíš to jsou prostě takový dlouhý, táhlý zatáčky, hodně takový, jak se říká po závodnicku, má takový to flow, ten spád prostě. Je to sice přes kopce, ale jak říkám, myslím si, že to je trať taková asi možná o trošičku lepší možná pro Mercedes, ale budeme si muset na to počkat, protože ještě si úplně nedovedu představit, jaký to bude, až se tam fakt nažene těch 20 aut, protože pro mě Zandvoort vždycky byla trať, která byla pro mě spojená s mými juniorskými sériemi, se kterými já jsem tam vždycky závodil. Hrozně uskákaná, teď je tam nový povrch, jsou tam právě ty klopený zatáčky nový, ale taková ta nejrychlejší série, která tam historicky závodila, bylo DTM a pořád DTM je extrémně daleko od těch rychlejch formulí. Formule 1 samozřejmě, protože DTM Formule 3 tam závodili nic rychlejšího, takže myslím si, že všichni budeme koukat, jaký to tam bude. Už sa neviem dočkať, priatelia, ďakujeme veľmi pekne, že ste boli s nami aj počas Ice Kingu, aj počas toho 4-hodinového maratónu, aj vďaka vašim postrehom, otázkam to ubehlo oveľa rýchlejšie a opäť hovorím, že aj keď sme videli len dve kvázi súťažné kola, tak som si to užil, opäť bolo to niečo iné, niečo výnimočné a hlavne opäť o čom rozprávať. Tešíme sa na vás už o týždeň. Pozdravujem vás, Števo a Pepa. Ahojte. Dejte sa moc fajn.